Krásný den, milí diváci. S velkou radostí přivítám manželé Coufalovi, Iva a Marián. Ahoj, dobrý den. U nás vítání. Děkujeme. Děkujeme. Už jsem se na vás těšila. Na vaše vyprávění nejenom z minulosti, ale i z budoucnosti, protože se budeme bavit o roku 2024 a výše. A možná i o vesmíru. Já myslím, že Mariáne, tam určitě zatouláme se, že? Zřejmě. Jak se máte oba dva? Jak jste strávili rok 2023? Jak se vůbec celkově máte? Jak se vám daří? No, máme se teďka úžasně. Tenhle rok jsme hodně cestovali. Jezdili jsme s lidma vlastně po sílových místech. Byli jsme třikrát v Bosně, v Bulharsku, na Pirámiděrtáň. Takže jsme hodně fakt cestovali. Tenhle rok byl fakt úžasný. A máme kolem sebe úžasný lidi, s kterými se vlastně stýkáme na semináři, na našich akci. Takže můžu říct, že úžasně. Tak jako vy jste úžasný. A ty, Mariane, jak jste všechno prožíval celý ten rok? Byl rychlej, hodně rychlej. Myslím, že i diváci si všimli, že je všechno zrychlený, že ten čas plyne jinak, daleko rychleji. A člověk si musí ty věci dobře naplánovat, protože opravdu ta kvalita času je jiná. Je pravda. Je opravdu jiná. Máme míň energie pro naše fyzické těla. To znamená, že když si lidi nedají pozor, když hodně moc pracujou a nepochopí, že opravdu od toho roku 2020, od toho 20.12.2020 je potřeba se zpomalit, je potřeba si uvědomit, co opravdu chceme dělat. A hodně lidí pořád, a já to vidím u svých klientů, jede po staru. Jsou zvyklí nepřemýšlet, naplánují si toho hodně a potom se diví. To znamená, že i my jsme teďka, když jsme jezdili s lidma po výletech, tak jsme si uvědomili, když jsme přijeli domů, že jsme byli víc jak 7 týdnů pryč, tak že té práce tolik nepoděláme. A hlavně člověk si řekl, jo, zvládnu to, ale opravdu to fyzické tělo nás zastavovalo. To znamená, to fyzické tělo, teďka ty 3 roky, 2023, 2024, 2025, jsou roky Matky Země a je to hlavně o fyzickém těle. Je to o hmotě jako takové, kam fyzické tělo patří. Jsou to samozřejmě i finance, což vidíme celkově ve světě, v globálu, co se děje s kvalitou peněz, co se děje vlastně s tím světovým společenstvím, finančním společenstvím světovým. Je i vidět hodně finance u lidí, že se to začíná hodně měnit a je i vidět ten tlak, který je na nás vyvíjený, ale o tom bych moc nechtěl mluvit, protože to je úplně jiný téma, ale celkově ten rok letošní byl úžasný, hodně duchovní, hodně jsme si uvědomovali zemi. Tím, že jsme cestovali, že jsme si mohli podívat do různých států tady v Evropě a uvědomit si, jak ti lidé žijí, tak jsme si uvědomili, jak se máme tady dobře, byť lidi často brblají a ta situace v tom našem státě je taková, jaká je. Ale opravdu doporučil bych, pokud lidé chcou být ve větší pokoře, tak si zajet do těch států směrem na východ a podívat se, jaká tam vlastně ta kvalita života je a člověk si uvědomí, že my se máme hodně dobře. Takže nás to hodně transformovalo v tom pohledu na to, jak žijeme tady v Česku, že když jsme nikde moc nejezdili, maximálně do Chorvatska na dovču, tak jsme si to neuvědomovali. A zároveň jsme si i uvědomili, protože jsme byli 3x, nebo vlastně 4x ve Vysoku na pyramidách, a když natáhnete tu energii, nacítíte a potom jedete tady po Evropě nebo i tady po Česku a my hodně zíváme na Slovensko dělat semináře, tak jsme si uvědomili, že ty energetické místa jsou opravdu propojeny, tak jak se říká. Všímali jsme si i kopců tady po České republice na Slovensku, takže těch pyramid je tady spousta a je vidět, že prostě ta síť energetická v té Evropě existuje a že se to všechno propojuje.
a ti lidé se probouzí, ale to, co si myslím, že teď je nejdůležitější v těch třech letech, tak se zastavit a zamyslet se, jak funguji. Uvědomit si, že je důležité se sám sebe zeptat, jak to já chci a jestli tak, jak to chci, opravdu žiji, protože ten věk vodnáře, a hodně se mluví třeba o té nové zemi, a já za nás dva si myslím, že my jsme hodně pochopili, že v té nové zemi už jsme, akorát my to neumíme podchytit a pochopit. Protože ta nová země je jiná. Ona je o té naprosté přirozenosti života, proto hodně lidí utíká z měst na vesnici, nebo máme hodně přátel, kteří prostě takhle z lusknutím prstu se přepli a rozhodli se třeba bydlet v Maringotce, což je takový extrém, ale je to krásné, když je ta Maringotka hezky udělaná. A hodně lidí se teďka vrací k sobě a pokud ten člověk opravdu chce pocítit ty energie nové země, tak se musí zastavit a celkově věk vodnáře je opravdě ve všech směrech. Nedá se šidit a to, co lidé nechápou, je, že dřív to bývalo těch 2160 let, co tady fungují ryby, věk ryb, a on vodnář pomalinku se zasouvá. Jo, pomalinku se zasouvá vždycky ten předěl, když se podíváte na dějiny a je to vysledovatelný 5000 let zpátky, tak vždycky, když se překlápěly ty dějiny, tak to trvalo těch 300-500 let, než opravdu naplno se rozjel ten nový věk, ta nová epocha. A ten vodnář je opravdě a lidé by se měli zamyslet nad tím, jak žijí. A teď ty 3 roky, co poskytují tomu fyzickému tělu. A hodně lidí v tom příštím roce bude řešit práci a bude řešit vztahy. To, že budou nějaké změny v rámci přírody, to je každý rok. Jo? Jako bude tam nějaký velký předěl z hlediska horotvorných procesů země na určitých místech, ale to, co si myslím, je, že my tvoříme tu realitu, my tvoříme jako tvůrci a pokud člověk chce opravdu využít teďka to nové, tak by se měl zamyslet, jak je ve své energii, jak je autentický v tom životě. Prosím tě, Mariane, ty jsi teda řekl 2 důležité informace a sice, že od roku 2020, pro mě už 2019, konec roku 2019, je to o hmotě. Já to beru jako o čištění i fyzického těla našeho, že se zbavujeme starých věcí přes to fyzické tělo a je to na nás, bych řekla, i znát. A pak jsi řekl ještě jednu důležitou informaci a té bych se chtěla chytit, že příštím roce nás čeká jeden důležitý předěl. A všechno důležité je pro nás zajímavé, protože prostě to, se to vymyká té monotónnosti každodenního života. Ten rok 2024 je velmi významný v tom, že teď ty 3 roky jsou o využívání energie, jsou o využívání energie kompletně v té realitě, kterou si tvoříme. To znamená, že je to naše světlo, které je neustále propojeno s tvůrcem a je to, teďka ty 3 roky jsou o uvědomění si toho, že jsem to světlo. Druhá věc je energie země, to znamená to, jak jsem schopný navnímávat přírodu a tu přirozenost životní. My jsme pomalinku vedení v rámci té reality, protože my jsme si to tak jako nastavili, my jsme si to vymysleli pro sebe, že teď v tuto dobu jsme se rozhodli se naučit, jakým způsobem s těmi energií budeme hospodařit. A v rámci toho velikánského koláče, v rámci třeba galaxie, je to tak, že té energie je méně z toho starého typu a přidávají se energie nového typu, které my jsme schopni zachytit. Já bych neřekl, jako, že se na to potřebujeme vyčistit. Spíš je to o tom, že nám jsou aktivovány určitý kanály v rámci mozku, v rámci našich světelných těl
A ty kanály nám umožňují fungovat jinak. Hodně lidí si všimlo, že když na něco pomyslí, tak se to děje. Hodně lidí si všimlo, že se zesilují ty negativní energie. A je to pouze to, že to není, jako, já bych nepoužíval slovo čištění. Ona je to naprostá přirozenost té lidské bytosti, že v momentě, kdy vy si nastavíte, že rostete směrem nahoru a každá ta epocha nás posouvá v tom vidění, ale přitom ve skutečnosti my jsme neustále v jednotě. Akorát my tu jednotu nevnímáme, protože jsme se rozhodli, že tu jednotu si zastřeme a my se učíme přes hmotný svět. A teď to, co se děje a ten velký předěl v tom roce 2024, je o tom, že hodně nám bude ukázáno, jakým způsobem je schopná hlavně příroda fungovat nezávisle na nás. A to není o tom, já nechci nikoho strašit, protože tam není nende o strašení. Vždycky je důležité si uvědomit, že v momentě, kdy se otáčíme vně, kdy hodně řešíme určité záležitosti venku, tak se odkláníme od sebe. A ty události vně budou vždycky, protože každý z nás je na jiném stupni úrovně, na jiném stupni vývoje. To znamená, že každý z nás má možnost, buď se budu zabývat tím venku, anebo se uvnitřním a sám se zeptám, když se děje venku toto, co mi to říká? Co to vypovídá o mně? A to, co se teď bude řešit u lidí, je vztah k sobě samému, jak se přijímám, vztah ke společnosti, to, jakým způsobem se rozhodnu fungovat a vztah k tomu nahoře a k planetě. Je to o vztazích. Ten rok je podle východních principů, nechci říkat východní astrologie, protože to je komplikovanější záležitost, tak je celý o vlastně osudu. A je to o tom, že my máme možnost v rámci toho osudu měnit. To znamená, že když ten člověk se uvnitřní a podívá se ven, co se děje, a půjde do sebe a položí si otázku v pořádku, ale co mi tato událost říká, tak je schopen být sám sebou, jít do větší hloubky a oni se mu otevřou další věci. Pokud mám mluvit konkrétně o tom předělu, tak nastane poměrně velká událost v rámci přírody, v rámci horotvorných procesů, která hodně lidí osloví. Protože já si myslím, jako ten plán je, že z 80% by to mohlo nastat. Jako nikdy není nic na 100%. A co by přesně mělo nastat z 80%? Z mýho pohledu velké zemětřesení. Myslíš fyzické zemětřesení, ne energetické? Energetické taky, ale energetické zemětřesení budou pociťovat lidé, kteří jsou na cestě a kteří si ty věci uvědomují. Protože člověk, který je hodně otočený vně a ve své podstatě tady ty věci, o kterých my se bavíme, vůbec neřeší, tak kolem něho to tak prolítne. Maximálně, co se mu může, bude těm lidem, kteří tyto věci ještě nevnímají, ale oni se postupně probudí všichni, tak budou mít dva základní vlastně sektory, kde se to bude řešit. A to je sektor ten vztahovej a potom je to sektor fyzického těla. To znamená, že všimněte si kolem sebe, kolik mladých lidí řeší v současné době zdraví. Je to velká část a nebývalo to. My to můžeme svádět na potraviny, můžeme to svádět na takové ty běžné věci. Problém je v jiném. Energetická těla také, ale energetická těla mladých lidí jsou naprosto jiná než tvoje nebo moje. Nebo tady Ivky. Jsou naprosto jinak navibrovaná. Oni jsou daleko jemnější. A všimněte si, že od roku 2000 ti mladí řeší jednu jedinou věc. Bojím
nebojím. To znamená, jakmile je na ně vyvinutý tlak, jakýkoliv, tak oni cuknou. Devadesátky řešili líbí, nelíbí a naše ročníky od toho 80. dolů, tak ti byli nastaveni musím. Neexistuje, že bych to nezvládl. Jo, tam se neřešilo, jestli se mi to líbí nebo nelíbí. Tam se řešilo, ano, musím. Ano, když je to potřeba, tak se to musím. A proto hodně těch mladých teďka má problémy, protože ten tlak je na ně velký, ale to není, že by hodně pracovali. To je o tom, že když koukáte do té krabičky, co máte v ruce, a valí se na vás ten proud informací, tak něco to musí zpracovat. A to něco je samozřejmě fyzické tělo, vibrace, na něho vyvíjené, ale hlavně je to složka energetická, ta jemnohmotná. A ta jemnohmotná složka u těchhle z těch lidí je tak jemňunká, protože musí být, aby oni byli schopni vlastně fungovat v té nové době. Jo, oni jsou ti, kteří mají tu novou dobu rozjet. My tady připravujeme půdu, ale rozjíždět, že to nebudeme, protože energeticky na to nemáme. To je otázka těch nových lidí. A tady jde o tu věc, že to, co bychom měli, tak bychom měli těm mladším vysvětlit velmi jemně, protože oni se hned staví na zadní, že je důležité zpomalit a uvnitřnit se. A vždycky se dějí věci vně, ve hmotě, to znamená, že je nějaký třesk. A ten třesk, protože ten rok je z velké části pod vládou, já nechci říkat planety Saturn, ale energii, které dává Saturn. A Saturn ukazuje, co je a jak je. To je takový přísný učitel. On není přísný, on je moudrý. Je to jako moudrý rodič. Moudrý rodič, když to dítě dělá chybu, tak jde a i když ví, že to dítě to nebude přijímat, tak mu řekne, hele, je to tak a tak, rozhodni se. Nebude ho podporovat. To znamená, když, řekněme, to dítě bude dělat opravdu nějakou velkou chybu, třeba by bralo drogy, tak ano, já mu to můžu vysvětlit, ale nemůžu mu to zakázat. A toto se bude dít teď. Nám bude jasně ukazováno, kde je chyba. Bude to naprosto do očí bíjící. A je to i světová politika, je to i z hlediska procesu v přírodě, ale hlavně u každého z nás se to objeví v rámci toho, že nám bude ukazováno, kolik té energie opravdu máme. A ti, kteří to nepochopí, tak na to mají ještě ten rok 2025. A pak ve své podstatě, protože nastává nová etapa a ten vodnář poskočí ne o jeden, ale o tři řády nahoru, protože tenhle ten vodnář je úplně jiný, než byl před těmi tisíci let. On je zrychlený. Je to z toho důvodu, že sem přišlo hodně nových světelných bytostí a přišli sem tak, jak a určitě to tady někdy zaznělo, pomocníci z jiných světů. A ti pomocníci, oni vlastně využili té příležitosti, protože my kdysi dávno jsme jim hodně pomohli. A oni nám to teďka chtějí splatit. A je to na úplně jiným levelu. To znamená, že ten skok bude větší a hodně lidí se probudí, ale problém je, že my nechápeme tu dualitu, yin yang. My si pořád myslíme, že je dobře nebo špatně. Ale ono není ani dobře, ani špatně. Ono je tak, jak si dovolím to cítit. To znamená, všechno je to o emocích. A ten příští rok bude neskutečně emoční. A když chcete se naučit chápat emoce a pracovat s nima, tak potřebujete konflikty. A ten rok bude hlavně ze začátku hodně konfliktní, pak tam bude uklidnění a na podzim to narazí do zdi. Aspoň tak to vnímám, ale nemusí. Záleží, protože ono to bude v každé části světa malinko jinak. A my jsme tady tak jako
za bukem. My si sice myslíme, jako, že to, co se nám děje, jsou hrozné věci a řada lidí ještě pořád spí, ti to vidí v pohodě, ale jde o tu věc, že tady se probudí hodně lidí, kteří začnou opravdu natvrdo říkat tu pravdu. A hodně lidem se to nebude líbit. I v těch našich kruzích se objeví pár lidí, kteří prostě budou tak čistí, že tu pravdu budou říkat natvrdo. Jo, to znamená, ať už se to týká financí, ať už se to týká opravdu toho, co a jak je. Nebo i duchovna. I duchovna, přesně tak. A myslím si, že hlavně se ukáže, a to je to, co ve své podstatě, když my děláme poselství, tak hodně zdůrazňuje energie Marie, Panny Marie, tak ona vlastně říká, že je to o té pravdě, té čistotě a je to o tom si uvědomit, jestli to, co hlásám, žijí. Protože se ukáže velice rychle, jestli to opravdu ti lidé myslí vážně nebo nemyslí. A o tom bude i ten příští rok, takže si myslím, že hodně lidí bude třeba zklamaných. Jo, že najednou zjistí určité informace, které jim prostě nepůjdou. A hlavně bych chtěl zdůraznit, spousta lidí se mě ptá, že se nesmírně těší na tu novou zemi, na ten nový věk. Ani příští, ani přes příští rok ty věci nenastanou. Jo, to bych chtěl zdůraznit. Taková rychlost tam není, protože tvůrce je nesmírně laskavý a velmi moudrý. Je to ve své podstatě naprosté světlo, čistota. A on nás miluje všechny stejně. To znamená, musí tady být rovnováha a spravedlnost. To znamená, že někdo už je rozvinutý a někdo teprve na rozvinutí čeká. A ono se musí čekat na to kritické množství. A to tady stále ještě není. Na to většinu. Je tady pár duší, i tady v republice, které jsou velmi rozvinuté. Ve své podstatě oni v té minulosti, když budeme brát tu inkarnační realitu, že všechno je to o tom, jak ten člověk na to pohlíží. Nikdy neberte nic, že tak je. Je to o tom, jak si to uděláte a v co věříte. V to, v co věříte, kam kladete energii, tam se děje. A děje se přesně to, v co věříte. A když budeme se bavit v rámci té inkarnační reality, tak je tady několik duší, které si v minulosti prošly opravdu vysokým rozvinutím. A ty duše jsou tady a mluví o tom, že ve své podstatě stačí jen být. V tom oni mají obrovskou pravdu. Ono to tak opravdu je, protože když vezmete, že jste čisté světlo, jenom čisté světlo, a tady ten skelet, já tomu říkám autobus, který nám pomáhá se přemýšlet z bodu A do bodu B, vnímat a necítit. Někde má malýho Fiat a někde má velký autobus. Ano. Tak vlastně toto je hlavním důvodem, proč toto máme, je, že my přesto perfektně naciťujeme, navnímáme emoce. Z toho důvodu jsme sem i přišli. My si tuto realitu tvoříme proto, že jsme typ vědomí, které se rozhodlo, nevím, jak bych to řekl, aby se to lidi pochopili. My jsme se prostě rozhodli hrát si s emocema. Učíme se přes emoce. To znamená, že celá naše realita, když se na ní podíváte, je čistě emoční. V momentě, kdybych vám odimplantoval ego, tak jste naprosto se vším spokojeni, všechno vám vyhovuje a nemáte problém. Jste vlastně na úrovni andělských bytostí. A nemáte co řešit. Na cokoliv byste se podívali, tak byste v tom viděli boží světlo. Absolutná pohoda. Není žádný problém. Ale tady to tak není. A my vlastně se tady učíme s těmi emocemi pracovat. V momentě, kdy se dostanete nad emoce a uvědomíte si, že máte právo volby, a to je to, co bohužel pořád lidi nechápou, že já nemusím být ve zlosti, ve smutku, v lítosti. Ať se děje cokoliv, tak mám vždycky možnost volby.
to už říkali staří mistři. A hodně to hlásal Kristus. Máte možnost se rozhodnout, jestli to budete nebo nebudete akceptovat, cítit. A ten příští rok je o tom, že nastanou situace, kdy my si hodně uvědomíme, co to s námi dělá. Už to bylo v letošním roce, když se podíváte ten obrovský předěl, teďka ke konci roku, ten politický a ten válečný, tak si všimněte, jak se rychle zamíchalo emočním polem a ta pozornost se překlopila jinam. Je to naprosto čirá hra. A když se podíváte třeba, co se strhlo v sociální oblasti, v sítích, ta bouře, tak je tam krásně vidět prostě ta manipulace. A ten příští rok tady v tom bude ještě mistrnější, protože ten Saturn funguje tak, že on vám přesně ukáže, kde je a není pravda. A vy budete mít možnost si uvědomit, že je to čistá hra. Protože větší část lidstva musí pochopit, a pak strhne ten zbytek, že my si hrajeme a my jsme si dovolili, aby jsme si všichni hráli navzájem, akorát, že jsme se rozhodli, že jedni budou dělat větší hru a druzí menší hru. Ale nemá smysl se na někoho zlobit. Jo? Ale ta hra je tady velká a ten příští rok bude hodně tady o tom. Čili příští rok je o pravdě, ale i tím pádem o svobodě. Ano, hlavně o svobodě. Je tam velká možnost jít do té svobody a klíč teďka v tuto dobu je ten, aby ten člověk si uvědomil, baví mě to, co dělám, baví mě práce, baví mě vztah, baví mě to, co jím, baví mě to, jak vypadám, v jakém stavu mám fyzické tělo a opravdu žiji to, co chci, protože tu novou zemi vy nepocítíte, pokud nejdete do té pravdy a neuvědomíte si, že máte žít to, co chcete. Jakmile to nežijete, a prosím vás, tady je problém v jedné věci. Ve věku ryb 99% lidstva mělo nastavený, nebo ve své podstatě my jsme si vybrali, protože vždycky máte tu možnost volby, že budeme pociťovat oběť. To znamená, že vždycky tam měly být nějaké překážky a my jsme naráželi neustále na zeď. Ten vodnář o tom není. On o tom vůbec nemluví. On mluví, hele, tady máš to, co potřebuješ a předveď se. Je absolutně bez omezení. Ale to by vám víc vysvětlila Ivka. Já jsem jenom chtěla říct, že ten vodnář vám dává absolutní svobodu, takže vlastně můžeme stvořit to, co chceme. Takže když myslíme, jako jsme spokojeni, vytváříme spokojenost, když myslíme vlastně, že je všechno špatně, že se nám nic nedaří, tak vytváříme tady tohle. I vlastně, jak Marian řekl, že si můžeme vlastně vybrat ty emoce, tak to je velká pravda, kterou lidi vlastně nepoužívají, že většinou fakt reagují na to, co se jim podstrčí. Takže podstrčí se nějaký problém, tady koukejte s tímhle, souhlaste s tímhle, ne. A vlastně lidi podle toho reagují emočně, ale kdyby se od toho jak kdyby odpojili a tvořili si vlastně tu svoji vlastní spokojenost, svoji emoci, řekli, co já teď chci cítit, chci tady tomuto dávat pozornost, aby mě to rozhazovalo, anebo si vlastně nacítím, že jsem spokojený sám se sebou, že vlastně já mám vlastně všechno, že teď tady mám všechno, mám co jíst, mám kde bydlet, žijí jako v zemi, kde je vlastně mír, mám se dobře. Takže kdyby lidi podporovali tuhle spokojenost, tak by kolem sebe vytvářeli. Takže tady vlastně svobodná volba v tom, do čeho se chci nastavit, do jakých emocí. A Ivčo, jak to, že někteří to dokážou a jsou spokojeni s tím, co mají a mají třeba míň, ale jsou šťastní. A jak to, že někteří, kteří mají mnohem víc a jsou nespokojení, v čem je ta chyba? Nebo kde je ten problém? Proč jeden může být spokojený a nepotřebuje k životě moc a je spokojený opravdu ze vším, co má a ten druhý chce víc a víc a je neustále nespokojený? Jako já bych řekla, že je to i o tom nastavení toho člověka, že je to i vlastně v tom dětství, jestli on tam vnímal jako kdyby dostatek, jestli vlastně měl to zajištění a vlastně jako kdyby byl v tom dětství, v tom základním dětství, kdy vlastně my si načítáme vlastně ty programy, tak vlastně, že
byl spokojený, že vlastně nebylo tam nějaký strach, boj a on vlastně si vytvoří v těch prvních letech svého života to základní nastavení té první čakry, že má vlastně všechno, co potřebuje a pak tohle nemusí řešit. A ty děti nebo lidi, kteří to vlastně neměli, vlastně tohle potom řešit celý život a musí na tom nějaký způsob pracovat nebo nemusí, mohli by, když budou chtít a někdo si to neuvědomuje. Někdo v tom prostě žije a prostě řekne, takhle to mám. Mně není dobře, nic nemám, nic nefunguje. A vlastně nic tím nedělá. Tak to je vlastně kdyby ten nejhorší stupeň, že vlastně ještě vlastně ničemu nepochopil. A kvůli tady těmhle vlastně se tady pořád tlače, aby tíhle probrali si a řekl, hele, ale takhle to nemusíš mít. Že jo? Já jsem třeba měla babičku s dědou, oba dva byli chudí, žili spolu. Babička byla spokojená s tím, co měla, a děda byl většině nespokojený, tím pádem protivný pro všechny. Já jsem to rozlišovala tak, že babička byla relativně pobožná, pokorná žena a byla spokojená s tím, co prostě měla. A děda byl takový, ten měl mnohem silnější ego a větší nespokojení. Takhle jsem to hodnotila jako dítě. Když je nespokojený. Prostě je to taky i o míře ega, není jasně, to i o tom určitě, egu? Určitě bych řekla i o tom egu a jak to ti lidi vnímají a co chtějí. Nedokáží vlastně vyjádřit. Chtějí víc, pořád víc a nikdy nemají ano, dost. Říká, víš, je nespokojený. Ale to je to ego, které chce víc a víc. Co bys to řekl? Je to tak. Každý ten člověk, jak tady bylo řečeno před chviličkou, je jinak rozvinutý. Pokud budeme brát tu realitu té karmy, tak vlastně máte 10 stupňů rozvinutí. Máte 10 stupňů, co máte možnost se naučit a řešit. Protože my sem přicházíme především proto, aby jsme vlastně se otestovali. A tady ta realita tady té planety je hmotná. To znamená, my zkoušíme svoje duchovní rozvinutí ve hmotě. Já pořád často nad tím je geniálně vymyšlený, že vlastně všechno zapomínáme, když přicházíme. Hlavně ty špatné věci. Ano. A je to o tom, že každý ten člověk, když se narodí, tak on si vybere vlastně jeden hlavní úkol, pak si vybere páku na ten život, to znamená, to je to, co on ovládá velmi dobře. A pokud se na to zaměří, tak je schopný tou pákou vyřešit cokoliv, co mu leží jako kdyby v cestě, tu překážku. Problém je, že většinou ti lidi tu páku používají, ale oni to berou jako, že to je nevýznamná záležitost, že vlastně to ovládá, ale on to nepoužívá tím správným způsobem. Dřív to bylo tak, že my jsme na to přicházeli kolem té 40, co ta páka je. 60% lidí se do toho trefilo a všimněte si, že hodně lidí po té 40 začalo s tím životem něco dělat. Jo, velká část těch lidí takhle fungovala. A pak byly nějaké výjimky potvrzující pravidlo, kteří třeba už to pochopili v 18, ve 20. A teď pořád je velká část lidí, teď ty 3 roky my se vlastně učíme, nic si neber osobně. Jak máte 4 dohody, tak to druhé pravidlo, to se mi u těch klientů hodně potvrzuje. Nic si neber osobně, to znamená, řešíme to, že nám něco ubližuje, někdo nám ubližuje a my máme pocit, to je nespravedlnosti a ti lidé vlastně narážejí na to, že se to napřed snaží řešit u toho člověka a nějakým způsobem se s ním domluvit, ale oni nechápou, že teď v tuto dobu je to o tom, zastav se a sám sebe se zeptej, co v tobě není v pořádku. V čem se nemáš rád? Protože vždycky, když se na to podívám, tak zjišťuji, že ti lidé ve své podstatě se nemají rádi. Je tam určitá tato věc. A to je to, na co dost často narážíme. Co se týče té spokojenosti, tak lidé, kteří si řeší sebelásku a řeší si vlastně rovnováhu, učení se skrze konflikty, tak ti, to jsou takoví ti, kteří jsou neustále nespokojení a brblají. Jo? A ti velice rychle teďka vlastně naráží na tu zeď a je to vrací k sobě. Lidé, kteří si třeba řeší peníze a vztahy, jsou daleko spokojenější, protože vždycky to nějak zašmudlají. Vždycky si to nějak zdůvodněj a ve své podstatě jsou relativně spokojení po určitou dobu.
No a ti, kteří jsou nejspokojenější v současné době, nemluvím o tom třeba, jak jsi mluvila o té babičce, to byla úplně jiná doba, jo. Tady je potřeba rozlišovat. To 20. století je rozfázovaný a my, kdybychom teďka nás někdo čarovným proutkem vrátil po válečný období, tak většina lidí by absolutně nevěděla, která by je, protože by nedokázal na tu dobu reagovat. Já jsem v té době tak ještě nežila, já si pamatuju z 80. let. Jo, takže to je tady toto. To znamená, teď v současnosti ti spokojení lidé, to jsou většinou ti, kteří řeší ten klam života, takovou tu mlhu, která je před něma. To znamená, že oni velkou část toho života stále ještě jsou takový skromní. V momentě, jak se probudí, tak to je fičák. A potom jsou to lidé, kteří řeší řád. Mm-hmm. Jo, ti, co řeší ten řád, tak tady je sranda, že teď, jak šli poslední rok a půl energie, hlavně z centrálního slunce, tak tam bylo hezky vidět tady u těch lidí, nebo já jsem to měl vysledovaný, jsem se třeba díval na to, kdy se ti lidi narodili, že jako kdyby oni nebyli schopni říct, co je probudilo. Jo, nebyla žádná událost, do které oni by vstoupili, a řekli, aha, toto. To se stalo jako kdyby mimo děk a ten člověk akorát přijde a řekne, cítím se nespokojený, pochopil jsem to a to a co si o tom myslíš? Co bych pro to mohl udělat? Jo, to je hodně zajímavý a většinou jsou to ti lidé, kteří si řeší ten řád. Těm řádových lidí, to je vlastně aplikace božího řádu v malém, to je tady na zemi. Jo? A to jsou lidé, kteří si mají uvědomit. Pro mě je dobré toto, toto, toto. To znamená, chci spát tolik, vstávat v tolik, jíst toto, tolik pracovat, pracovat takto, tolik času potřebuji s přáteli, td. A ti lidé se teď z velké části probouzejí a pro tyhle typy duší měl největší význam oblast, kdy byla ta velká nemoc, jak nám bylo prezentováno. Tehdy se těch lidí probudilo nejvíc. Hodně těch lidí, když jsem se s nima bavil, měli dopředu intuici a třeba když byli dobře situovaní, tak oni prodali všechno, na co dopadly sankce vlády. To znamená, zbavili se restaurací, zbavili se hotelu, zbavili se prostě oblastí, kde ty sankce byly. Oni totiž tam měli ještě jako kdyby vnímání harmonie v sobě a učili se vlastně té harmonii. A oni v té době měli ten spuštěný ten šestý smysl a oni třeba v tom roce 2019 prostě najednou je napadlo a zbavili se toho majetku. A nebyli tak postiženi. Jo, to je nesmírně zajímavé, že tady vlastně pochopíte, že nic se neděje špatně ani dobře. Všechno jde přesně tak, jak má jít, akorát, že my se na to musíme podívat komplexně a na to se nedá dívat komplexně za pochodu. Na to se opravdu musíte zastavit a nacítit se, co to znamená pro mě. Teď to není o tom sledovat věci v globále, ale spíš se uvnitřnit a jít do sebe. Mm-hmm. Mariáne, mluvil jsi o zemětřesení v roce 2024, i tom fyzickém. Jo. No, to ano. A co chcete vědět? No, hádej. Kde bude, kdy bude? Přesně tak. A jak to bude, jaký to má smysl? Za jakýho účelu? To znamená teď v tom vyšším svá smyslu, že jo? Samozřejmě, že... Víme, proč se děje zemětřesení? To byste se museli zeptat živelníků země. Já ti to vždycky hezky vysvětluji. Tady jako kdyby největší propojení se zemí, z těch energií, co já vnímám, že my děláme hodně channelingy a na kanál dáváme vlastně channelingy. Většinou je to Kristus, Marie, Stvořitel a Matka Země. Sem tam je to nějaký archanděl. Tak nejvíc vlastně informací získáte od Gáji a popřípadě od Panny Marie, protože to je v současné době je to na té vyšší duchovní úrovni pravá ruka Gáji. Ta je schopná dát nejvíc informací. Jde o to, že tady brustujeme na tenkým ledě, protože každý člověk, když si řekne slovo zemětřesení, tak si představí, že padají budovy a umírají lidé. O tom já mluvit nechci. Z duchovního hlediska vždycky, když se něco takového stane, tak vám to říká něco
že ve vás by se mělo změnit. To znamená ptát se, jak na mě ten pocit, ta emoce působí. A tam jde vlastně o to, že to hodně harmonizuje emoce v rámci strachu. To znamená, lidé si můžou tady v tomhle tom pořešit ten strach. Druhá věc je, že z hlediska země, tak země se tím uvolňuje. Země vlastně ty tlaky mění někde jinde. Vždycky to zemětřesení může být mnohonásobně horší. To znamená, volí se tlak v té dané lokalitě, aby se odpustilo co nejmíň. Jo, země dokáže odpustit mnohonásobně víc. Když se podíváte vlastně na lávové proudy přes planetu, tak to je všechno propojené. To znamená, volí se přesně místo, kde je potřeba uvolnit tlak. Dřív, v dávných dobách, když byla pracivilizace, když tady byli vlastně prastaři, ti byli čistě moudří a velmi laskaví, tak oni vytvářeli vlastně podnebí na planetě přesně tak, jak potřebovali. A to je to, co my vidíme teďka na povrchu, a to jsou pyramidy. Pyramidy vlastně sloužily k regulaci. Ty největší pyramidy, vždycky jedna ovládala vlastně vodu, druhá ovládala ohnivý živel, třetí vzdušný živel a čtvrtá zemský živel. Ty pyramidy se daly regulovat. Jo? V současné době na těch centrálních jsou odstraněny krystaly, takže pyramidy na drobné výjimky, ale zase tam by musel být někdo, kdo s tím umí fungovat, tak se dá se vlastně šibovat se zemskou osou, dá se naklápit podle potřeby a dá se upravovat klima, dá se upravovat toto. To, co se děje teďka, že hodně je nám tvrzeno, že se země otepluje, tak to není pravda. Ten cyklus je, ono to bylo v době, kdy se to vlastně vypínalo, tak se počítalo s tím, že přijde civilizace, což jsme teď my, kteří by byli schopni znova uvést do provozu tenhle ten systém. On je sice hodně očesaný, tady chybí takových 250 míst, které by se museli zaktivovat a postavit to od znova. Ale jde o tu věc, že tak, jak to teďka funguje, tak se to nastavilo do cyklu, aby to neublížovalo. Ale samozřejmě, že se zvednou oceány v určitých místech, samozřejmě, že to může mít následek. Problém je v tom, že my jsme intuiční bytosti. Když my bychom se uklidnili, tak jsme schopni se nastavit intuičně a jsme schopni přesně předpovídat, aha, bude se dít to a to. To znamená, není to o tom, že bychom byli neschopní. My nejsme vůbec neschopní, my jsme velmi schopní. My jsme schopni tu realitu ovládat, jak potřebujeme. Na té nižší úrovni si můžeme pomoct tím, že budeme využívat vlastně ty telurické proudy země, to znamená tam, kde vyzařují naši předci, ty civilizace před námi stavěly tyhle stavby a využívali přirozený magnetismus země. Ale druhá věc je ta, že pokud se budeme bavit o tom zemětřesení, tak z hlediska matičky země je to uvolnění přetlaku. A zároveň je to, že oni, když byste měřili vlastně magnetismus a ty poruchy, co se dějou, tak se přenastavuje i v rámci toku času. To znamená, že když k něčemu takovému dojde a žhavé magma, které proudí a ten tlak vlastně způsobuje posuny, tak má určitou i magnetismus. A tím dochází vlastně přeskládání, jo? Přeprogramování určitých míst a nastavení nových energií. To znamená, není to špatně ani dobře, je to o tom, že my si můžeme tu realitu vytvořit. To znamená, když ten člověk se naučí zastavovat, naučí se uvnitřňovat, tak je schopný být v souladu s tou přírodou. Ale je to na nás. Ty to zemětřesení vidíš jako celoplošný nebo jenom lokální? Ne, lokální. Lokální tady v Evropě. Jako třeba bylo letos v létě a na podzim. No, ale to byly malé zemětřesení. To vidíš jako mnohem větší, zhruba někdy od jara do podzima? Zhruba v tom období. Jako takhle, přirozeně, když se podíváte na tabulky, tak nejvíc zemětřesení, nejvíc výbuchu sopek je vlastně od předvánočního času do jara.
Je to z hlediska toho, jak se Země natočí na sluníčko. A ať už vezmete velké tsunami, které bylo kdysi a přehnalo se přes ten Indický oceán, Maledivy a podobně, to mega tsunami, které bylo způsobené vlastně zemětřesením podmořským, tak bylo kolem Vánoc. Jo? Teda Mariane, když to všechno shrnu, ten příští rok je v osmice, čili ty jsi řekl hezky osudový. Pro mnoho lidí to bude osudový. To znamená, že spousta lidí se musí rozhodnout, by se mělo rozhodnout, kudy dál půjdou. Přesně tak. Jestli vystoupí z nějakých těch svých programů, kterým už jim nevyhovují, nebo jestli si vytvoří svoji úplně novou realitu, která se jim líbí a vyhovuje. Je to o vystoupení z komfortní zóny. Ano. Protože hlavně tady ta západní civilizace, my jsme učeni mít nějakou tu komfortní zónu. A ten příští rok je o tom vystoupení a hlavně je to o možnosti si tu realitu nastavit tak, jak chci. Já bych neřekl, že nebude lepší rok, ono jich bude spousta, ale tady je převážná část lidí, třeba tady v České republice, a je jedno, jestli jsou staří nebo mladí, kteří jsou nachystaní k tomu velkému kroku, ale buď mají strach, protože je to opravdu o tom vystoupení z té komfortní zóny, a nebo mají pocit, že je to pořád ještě všechno v pohodě a mají pocit, že ono se to nějak spraví a vrátí se do těch původních kolejí před tím rokem 2020. Ale v tom se pletou. To už se nevrátí. Je to ale i o tom, že pokud ten člověk to chce udělat lehce, tak samozřejmě o tom zpřítomnění, být v tom přítomném okamžiku, a prostě se jenom rozhodnout. Pokud ten člověk to tak necítí a pořád má pocit, že tam musí udělat něco složitého, třeba podstoupit spoustu terapii a podobně, tak samozřejmě může, ale tak, jak se říká, jsou dvě základní reality, ta stará a nová, existují vedle sebe a opravdu ta nová země tady už je a je to jenom o tom rozhodnutí. Je to jenom o tom rozhodnutí prostě do ní vkročit a dovolit si v tom být. A klíč je se sám sebe zeptat, jestli ten život žijí čistě v pravdě. Prosím vás, vracíme se zpátky 2000 let, protože když se podíváte na to, co říkal Kristus, Buddha anebo Mohamed, oni mluvili stále o tom stejném. A mluvili o čem? Mluvili o čisté pravdě. A my teď, to je prostě, ty dějiny se opakují a my jsme se teď dostali do bodu, kdy Kristus kázal nahoře a my máme jenom udělat jednu jedinou věc, položit si zásadní otázku. Žijí tak, jak chci? V momentě, kdy začnete dělat, stačí krůček malinký k tomu, aby se to změnilo do té pravdy, tak v tu chvíli vás to katapultuje do té nové země. A vy najednou zjistíte, že to, co se děje vně, vy slyšíte, vidíte, jste v tom, ale neřešíte to. Jste ve svobodě. A to je ta nová země. Je to o naprosté svobodě. Je to jednoduchý, ale zároveň složitý, protože, prosím vás, nikdo to na nás nenachystal, nachystali jsme si to na sebe sami. Ten nahoře jenom sedí, je a usmívá se. Protože vždycky od momentu, kdy vznikl, jenom byl. Byl v naprosté jednotě. Nikoho netrestá, nikoho nikam nepostrkuje, protože my jsme část něj a máme dohodu. Máme dohodu, že tato část, toto vědomí se rozhoduje zcela svobodně. To znamená, že tady nemusíme mít z ničeho strach, protože my neustále tvoříme tu realitu. Ono záleží, jestli do té reality té nové země toho vodnáře půjdete naplno, anebo pořád budete nakukovat na tu druhou stranu. Pak budete ve velké nerovnováze, protože ty dvě reality jsou naprosto jiný. Jo? Hodně lidí udělá krok a pak cukne, protože se lekne. Vidím to hodně u klientů. Jo? Je to čistě o tom, že teď tady je strašně moc strachu. Pokud my chceme ten strach nevnímat, tak nemůžete chodit do práce jenom,
jenom se starat o rodinu, zajet si na dovču a nemít čas pro sebe. To nepůjde, protože toto okamžitě vlastně vytváří tu energii toho strachu. A my se na ně napojujeme. Je to velice chytře vymyšleno, ale jakmile ten člověk si dá ten čas pro sebe a ten rok 2024 je o tom, že on je hutný. Ta energie je tam velmi hutná. Tady byla taková energie vzletnosti, teď v tom roce 2023, a hodně lidí zjistilo, že přicházejí na nové věci, které by ani nenapadly. Je to ta energie toho vzdušného živlu. Ten příští rok je takovej víc zabřednutí, zastavení se, ale v pozitivním slova smyslu je to to, že my si dosedneme a budeme se sami sebe ptát, co chceme. A tam máte možnost začít u sebe a začít si uvědomovat, chci nebo nechci takhle fungovat. To je jediná věc, kterou by si měli lidi uvědomit. Pak to jde všecko automaticky, protože my jsme na vibrování teďka tak vysoko, kteří teda opravdu vyškročili na tu cestu, že ty věci vám přicházejí okamžitě. Já si vzpomínám třeba rok 93, kdy jsem se do tady těch věcí poprvé podíval a začal jsem se o to zajímat, tak to trvalo třeba 3-4 roky, než člověk něco pochopil nebo se k něčemu dostal, něčím začal pracovat. Teď to je otázka týdne. Ano. Jo, je to tady takhle. Neli ještě rychleji. Někdy to jde i v hodinách. Já to vidím třeba u terapie, že ten člověk je u mě hoďku a půl a on odjede a pak mi třeba během cesty zavolá a začne ze sebe chrlit, co všechno mu došlo. Jo? Ale to není o mně nebo o té technice té terapie. Teď nejde ani o techniky terapii. Ve své podstatě... V těch energiích, které ano, žijeme. Kdyby člověk se rozhodl, tak on ani žádný terapie nepotřebuje. Je to o tom, že my jsme teďka v přímé návaznosti na tvoření té reality. Mm-hmm. Jo? A je to o tom dovolit si se zastavit. Kristus říkal spočinout v tichu. Jo? Vždycky šel do ústraní, vždycky si sedl a byl v tichu a jenom pozoroval. On pozoroval okolí. On ani nešel do meditace, on se díval a úplně vypnul. Jde o tu věc, že všichni tito mistři, tak oni vlastně byli tady v této realitě, ale zároveň v té realitě, z které vyšli. A oni ty reality propojovali. Proto měli kolem sebe ten zvláštní fluidum, tu zvláštní auru, protože tam přicházela ta energie toho vyřešeného. Jo? Vždycky, když přicházeli tyto velcí duchové, tak oni propojovali několik světů, nebo dva světy minimálně. A ta energie se tam krásně prolínala. Když byste seděli vedle Krista, tak to není, že se čas zastavil. To je o tom, že najednou vy jste vlastně ucítili v sobě tu jedinečnost sebe sama. To tam bylo úžasné. Tam nešlo ani to o to, co říkal, to kázání. Ale šlo o to, že když jste byli v jeho blízkosti, tak vy jste pocítili tu realizovanou energii. A to bylo to nádherné. A je tady spousta duší, které toto mají, protože oni opravdu přicházejí z jiné reality a rozhodují se. Ale prosím vás, není to o tom utíkat do té jiné reality. Kvůli tomu jsme nepřišli zdrhnout. My jsme přišli si pořešit tuto realitu. A říct to tady. Ano. A to je naše čisté rozhodnutí. Naučit se pracovat s těma emocema. Ano. A ne být bez emocí. A do budoucna žít to lepší já, to lepší bytí tady ve hmotě. Je to tak. Jako v té hmotné úrovni ten příští rok, jako hodně lidí si uvědomí, jak to mají s financema. A určitě bych doporučil, aby ti lidé si uvědomili, že finance jsou o radosti. To znamená, když budete lidově řečeno škudlit, tak to fungovalo v tom věku ryb. Teď to absolutně nefunguje. Teď je to o tom
být v radosti a uvědomit si, co mi dělá radost. Není to o tom vydělávat peníze. Ty peníze by měly být jako druhotný produkt. Je to o tom, aby vám ta práce dělala radost. To je další pravda. Jakmile budete v neradostné práci dělat neradostnou činnost, tak ten příští rok to hodně ukáže. Když se podíváte na tu realitu z úhlu toho duchovního nadhledu, tak uvidíte, že tak, jak se přitahují šrouby, to znamená, že se to zdražuje, a ono se to nezdražuje jenom u nás, napříč Evropě, tak je to o tom, že nás to učí uvědomit si, že ty peníze jsou opravdu o tom, kolik já mám té radosti. Problém našeho národa je ten, že bohužel pořád velká část lidí žije v pocitu oběti. Nebudu brát období Bílé hory a podobně, jak se to zdůvodňuje. On je, tam je daleko hlubší předěl a on je problém ten, že náš národ se z velké části odklonil od přírody. Proto my jsme za socíka byli národ zahrádkářů. Ti lidé hodně inklinovali k té půdě, protože my jako národ jsme v tomhle tom jedineční. Jo, tím, že jsme měli vztah k té zemi, tak jsme byli schopni i po vlastně Rakousku-Uhersku vybudovat tu republiku do takové podoby, že byla vlastně v uvozovkách průmyslovým srdcem Evropy. Ona byla teda průmyslovým srdcem i rakouské monarchie. A my jsme velice šikovní ve hmotě. Potřeba je, aby ti lidé si uvědomili, že my máme fungovat v rovnováze se vším. To znamená, že máte pracovat tolik, kolik cítíte a kolik zvládne fyzické tělo. A teď platí jedno pravidlo, méně znamená více. Je to přesně naopak, jak nás učí naši rodiče. Studuj, pracuj a budeš se mít dobře. Od toho roku 2020 se to překlopilo naplno a teď znamená, že když se o sebe budeš dobře starat, dáš si tu lásku a tu pozornost, budeš se dobře mít. A v současnosti, když se dívám na lidi, i jak to vlastně mají, tak řekl bych, že víc jak polovina, možná 65% lidí, jsou hodně vysoký rozvinutý světla. A ty s hmotou pracují na jiné úrovni než naši předci. Naši předci hodně dřeli. Tyhle lidé mají tvořit skrze ducha to hmoty. To znamená, na to potřebujete ten klid a tu pohodu a cítit se dobře a pak máte. Jo? Není to o té dřině a o té překotné činnosti. Ta vás ve své podstatě hází zpětně a tam, kde se to nejvíc ukazuje, je zdraví a nebo nefungující vztahy. No, řekla bych tomu, že vlastně se teda zhrnout jako pocit spokojenosti. Ano, že, to je krásně řečeno. Že jak Maria říká, kolik budu pracovat, kolik budu spát, kolik budu, co budu jíst. Že já jsem to řekl moc technicky. Ona je taky naštěstí už úplně jiná doba. Dříve opravdu byla bída a nebyla taková technizace nebo tolik technologií, takže tak. Ten život byl opravdu tvrdý. Dneska už máme mnoho technologií, máme vysokou životní úroveň, myslím celá Evropa, relativně celá Evropa, tak se taky úplně jinak žije a už se líp tvoří, už to není o té tvrdé dřině. A věřím tomu, že se to bude ještě dál vyvíjet, jak ty jsi řekl hezky, že vlastně čím víc jako... Ty jsi řekl jednu zajímavou věc, že ten vodnář naběhne už ve velkým, že se posune o nějakých tři levely vejš, takže zase se to posune ještě dál, že ty technologie už nebudou mít to hlavní slovo, bude tam ještě něco navíc, dejme tomu ten duch, který ovlivňuje tu hmotu a pracuje s tou hmotou, takže se těším na budoucnost, zase to bude jiná, ještě jiná práce s hmotou. Já si myslím, že příští rok bude hodně, jak ty jsi řekl, zlomový až přelomový a že budou na sebe ještě silněji narážet ty dva světy, jeden ten starý a ten nový a tedy bude proud. Ty jsi řekl, že těch lidí je docela dost. Já jsem se mluvil si o 60%, což mi připadá hodně, protože ten mainstream těch, kteří můžou, to nevykazuje. Oni můžou vykročit, jo.
potíže v tom, že tady největší problém, když budeme brát tu syrovou realitu, tu realitu, která se většiny lidí dotýká, a to je to, že něco bolí, mají nedostatek, mají strachy, pociťují lítost nebo vinu, tak to je vlastně ta nejnižší forma reality, která se nejvíc blíží tomu hmotnému, tomu pevnému, tomu kameni. A tam jde o to, že pokud se tohoto chci zbavit, tak je hodně důležité si uvědomit, co mě to podsouvá, co mě k tomu ponouká. A to jsou masmédia. A to je ta geniální věc, která tady už kdysi dávno byla, a to jsou mobily. Mobily jsou velmi sofistikovaně vytvořeny, protože za prvé působí energeticky a narušují přirozené toky. Za druhá je to to, že ty nové duše, co se rodí od 90. let, tak oni mají jednu obrovskou vlastnost, výhodu proti nám, že oni jsou schopni vnímat telepaticky. Má to rozvinuto hrstka lidí, ale do budoucna si hodně ti lidé začnou uvědomovat, jak se trošku změní energie a zesílí se tok ze slunce. A to se teďka hodně dělalo tím, že se vlastně ta magnetosféra Země narušila, to byla ta polární záře, a to byly ty nové sady energie, které se sem přiřítily. Tak oni jsou velice citliví na vibrační spektrum. A ten mobil vyzařuje energii, kterou my sice nevnímáme, neslyšíme, ale neznamená to, že na vás nepůsobí. Ti starší jsou toho víceméně uchráněni, protože my nemáme tak rozvinuté jemnohmotné cítění. Až na výjimky. Já třeba, když si nechám mobil v kapse, tak do čtvrt hodiny jsou KO. Jo? Takže já opravdu ho nechávám někde pryč, a i když dělám třeba venku, tak ho nechám v dílně a nemám ho u sebe, protože mě nedělá dobře. Vždycky to tak bylo. Jo? A když třeba si ho teďka pustím a chvilku do něho koukám, tak mě začnou z něho brutálně bolet oči a hlava. Ale tíhle lidi, tak ten mobil je naladěný tak, že on je vyloženě přitahuje jako magnet, ale podsouvá informační tok, který vy nevnímáte. A oni jsou na ně hodně citliví. A když bychom chtěli, aby se to posunulo skokově, tak by musela velká část obyvatel ty mobily odložit. A mobily byly vytvořeny jako zpomalující proces zrání lidstva. Je to elitou. Jo, je to o tom, že když budete na vysoké duchovní úrovni, všechny ty věci vám budou jedno a vy budete jenom vy a budete si tvořit tu realitu. Těch lidí je tady pořád málo. Zbytek je odkázaný na věci, které se týkají karmického spektra, a dokud ten člověk nedosáhne plného vědomí nebo osvícení, tak je pořád vázaný na tu karmu. Kdykoliv má možnost se rozhodnout, jakým způsobem půjde. Buď půjde pomalejším procesem, a to je třeba podstupování různých terapií, anebo je to o tom, že opravdu udělá radikální změnu v tom životě v tom, že si začne uvědomovat, kdo je, a začne si uvědomovat, kolik mám vlastně na sebe času. Protože pokud vy chcete využít to světlo, které máte, tak se potřebujete zastavit a začít s tím světlem pracovat. Nestačí naposlouchat nějaká videa, nestačí si číst knížky. To probouzelo dřív. My teď potřebujeme ten čin. Ten praktický čin. Ta cesta k sobě. Ano. Cesty k sobě. Jsme tady správně. Dobře, co byste teda divákům poradili do celého toho nového roku? Co by měli zlepšit, změnit? Prostě takovou, jestli můžete předat nějakou radu. Tak já bych jenom zhrnula, jak to říkal Marian, vlastně mě ten čas pro sebe,
aby člověk se zastavil, protože když jsme pořád v tom zhonu, jsme v těch myšlenkách, jedeme na to autopilota, tak vlastně nestíháme ani vlastně vnímat tu intuici. A jak tady třeba mluvil, že se můžou dít nějaké ty nepříjemné věci, tak člověk vlastně nemůže se spolehnout na informace, co jdou z mainstreamu, z mobilu, z televize, potřebuje na tu intuici. Takže aby my jsme slyšeli tady to volání, tam zrovna jsem necítím, že bych tam měl jít, nebo nechce se mi, tak musíme být na to i umět se sklidnit a mít čas tohle přijímat. Protože když budeme od rána do večera někde běhat a něco řešit, tak vlastně to neuslyšíme, tuhle intuici. Takže ta intuice bude určitě důležitá, takže ten čas pro sebe, aby člověk měl tu intuici. A ještě jak jsme se tady bavili, proč jsou někteří nespokojení, nebo ne, tak tam je to i o hodnotách. Vlastně, že ti lidi jsou bombardováni, co všechno by měli být, co by měli chtít od dětství a tak. Takže vlastně, většinou, kdo prožije třeba řeknu nějakou nemoc nebo ztrátu nebo něco, tak už ty hodnoty má pak jiný. A někdo prostě ano. Už to má takhle daný, že už je zralejší, jak kdyby, že už ví, co je ta pravá hodnota, co je to pomíjí, co ho jenom odvádí. Takže vlastně taky popracovat na těch hodnotách, a to si myslím, že nás bude tlačit ten rok, takže uvědomit, co je vlastně důležitý, co musí být a nemusí, co můžu vynechat a co se vlastně vyřeší samo, nebo svět se nezboří, když nebude hotový. Hlavně, když já se budu cítit dobře, když budu mít tu spokojenost, protože ta spokojenost mi vlastně generuje tu energii a ten klid a tu harmonii a vlastně vytvářím kolem sebe to pole té spokojenosti a pak vlastně přitahuji i ty situace, které mě budou jak kdyby vyvolávat tu spokojenost. Jo? Takže být v té spokojenosti, zbytečně si nekomplikovat život, ty hodnoty a takové věci. To chceš ti říct? Že je to jednoduchý v tom, že pokud člověk si dá ten prostor a čas pro sebe, tak v dnešní době, a bude to čím dál tím jednodušší, ani nepotřebujete nikoho, kdo by vám radil, ale ty informace prostě jsou ve vás, vždycky tam byly. Ale my k tomu máme snažší přístup. To, co je hlavním klíčem, tak je to, aby ten člověk si uvědomil, ano, chodím do práce, musím se starat o děti, pokud má třeba děti, má třeba nějaké závazky, je třeba v nějakých klubech a podobně, nebo je zvyklý třeba chodit hrát fotbal, tenis a podobné věci, ale vzít si ten harmonogram toho dne, týdne a opravdu se zeptat sám sebe, pokud to se sebou myslí upřímně, kolik času mám pro sebe. Hodně lidí má problém v tom, že si neumí ten čas pro sebe udělat, protože oni mají pocit, že něco nebo někoho tím šidí. Vždycky, když ten pocit tam nastane, tak se zeptat sami sebe, do jaké míry já mám sám sebe rád a opravdu to se sebou myslím upřímně, protože my nejsme to fyzické tělo, my jsme to, co tomu fyzickému tělu dává tu přidanou hodnotu a to je vlastně ta inteligence a ten duchovní rozměr. A všecko to se sjednocuje hluboko v srdci, v takové malinké energetické kapsli, v které září věčný plamen a ten je nezničitelný a je tady neustále. Byl tady miliardy let před námi a bude tady miliardy let pod nás a jsme to my. To je to skutečné já. A to já, tohle to já, je neustále v jednotě s tvůrcem, a to je to, co nám dává ten rozměr a dává nám tu moudrost, opravdovou moudrost. To znamená, že ono ví naprosto všechno, ví o všem, co existuje, co vytvořil tvůrce. Takže my máme teďka jedinečnou možnost se s tímto propojit. A to je třeba to, o čem hodně často mluví třeba Jirka Ledvinka, ta jednota, tak my jsme tou jednotou a my můžeme tu jednotu tvořit. A můžeme ten život nastavit do naprosté jednoty. A ten příští rok a přes příští rok je jedinečný v tom, že jsou to záchytné roky, kdy my jsme schopni podchytit v sobě to světlo a začít s ním pracovat. Všichni, kteří to chcou.
Jo? Ono to potom bude narůstat, ale pokud opravdu chcete využít naplno ty energie, i z toho důvodu se ta země probouzí, protože jakmile se začne aktivovat země, tak hodně lidí se třeba cítí neklidně. Jo, i třeba před zemětřesením. Oni to vnímají. A je to o tom, že to fyzické tělo dostává obrovské kvantum energie pro buňky a naši předkové to hodně využívali. To znamená, že chodili do těch svatých kruhů a naciťovali tu probouzející se energii a vědomě ji čerpali, anebo se shromažďoval do takových schránek a otevíraly se dimenzionální brány. Jo? Tam se nashromáždilo tolik energie, že jste byli schopni se frčet napříč vesmírem. Jde o tu věc, že teď tyto roky Země máme použít pro to, aby jsme propojili toho ducha s tím fyzickým tělem. A čím více lidí si to uvědomí, čím více lidí půjde do klidu, tak se stane co? Ta rychlost se začne snižovat a my začneme vidět. Protože když jedete v autě 160 po dálnici a podíváte se z okýnka, tak to jenom takhle zmíhá. Když zpomalíte na 90, vidíte víc a když pojedete 30, tak vidíte ještě víc. Vtip je v tom, že společnost je neustále zrychlována a to je v pořádku, ale my se máme naučit se zastavit. Jakmile se zastavíte, tak uvidíte v té rychlosti, o co přicházíte. Asi tak bych to uzavřel. Úplně ideální. Já vám oběma moc děkuji. My děkujeme. Taky děkujeme. Bylo to velmi obohacující, nejenom pro diváky, já myslím pro nás tady všechny ve studiu. A přesně to nám všem přeju příští rok, aby jsme docházeli sice plout rychle dopředu a přesto se umět zastavit a vidět sám sebe i tu svoji realitu a realitu okolo. Moc vám děkuji. Děkujeme. Děkujeme všem, děkujeme divákům. Děkujeme, nashledanou.